dneska máme tady prostě krátký video, hoverboard, určitě jste to viděli u těch slavných celebrit, taky by to vlastně byly jiné či celebrit. Dneska si o tom něco povíme, pár základních informací. Určitě každý, kdo nad tím přemýšlí si to koupit, tak se mu to hodí. Tak teda pár informací tady k tomuto. Cena každý určitě bude zajímat jako první, od 8 litrů výš, toto je 6,5 palcový model, 6,5 palců, pak jsou 8 a 10, 10 prostě už nafukovací terénní, jo, do terénu. Toto do města stačí úplně v pohodě, rychlost 15 kiláků za hodinu, normální klus, dál 4400 mAh baterka Samsung, kvalitní, nehořlavá. Žádnej ali, vole, prostě v Česku. Pak ujedeš 15-20 kiláků podle toho, jak moc na to budeš tlačit a kolik vážíš. Prostě úplně ideální. Přenášení váhy dopředu, dozadu. Vyjede to kopec 30 stupňů, takže něco takového to. Teďka to můžu vyjet. A v krabici směl, počkej, já proto dojedu, můžeš mě hovořit. Ruka ne. Helmu tu nebudu potřebovat, takže v pohodě to taky ne. Toto taky ne. A toto. Když se ti to vybije, úplně luxusní věc, jo. Prostě taška, hodíš přes rameno a jdeš. Prostě těch 10 kilo, jo, to jsem neřekl, 10 kilo, vidíš, váží to 10 kilo. Prostě tu tašku určitě doporučuju. Jo, a ještě k tomu byl ovladač. Jo. Vypnutí, zapnutí, nevím co je, a klaxon.